Vítám vás u dalšího hodnocení. Dneska se podíváme na tu sportovní stránku, jelikož moje pozvání přijal sportovní ředitel František Schneider. Franto, vítej. Marek, čau. Franto, jak bys si zhodnotil letošní rok 2021? Tak letošní rok bych zhodnotil pozitivně, protože se povedlo spoustu věcí. Povedlo se tady samozřejmě přilákat spoustu dětí. Ačku se dařilo, za což jsem velice rád. Doufám, že se nám nestane to, co se nám stalo 2 roky po sobě, že nám to někdo utne, protože to stojí hrozně moc energie, nejen mě, ale určitě i vás jako hráče a okolí, co se podílí na tom, aby nám tady bylo dobře. To znamená, že doufám, že to v klidu dohrajem. Každopádně 21 rok byl sportovně velmi úspěšný, nejenom u A týmu, ale i u dalších kategorií, to znamená, jako starší žáci jsou na tom velmi dobře, v přípravkách samozřejmě některé kategorie mají dobré výsledky, ale spíš mě těší to, že bounínské hřiště ožilo a když jdeme na hřiště, tak je plno, což je samozřejmě super a mě to hrozně těší, že vidím, že děti baví fotbal, protože jak víš sám, tak my jsme chodili za barák a nepotřebovali jsme, aby nám to někdo organizoval, my jsme to vždycky organizovali sami. To znamená, že mě hrozně těší, že děcka baví prostě fotbal a kdyby to bavilo tak, jak to nás baví Váčku, tak bych byl velice rád. Ale kdyby si mohl trošku konkrétní k úspěchům našich mládežnických kategorií a Amsko, jak bys to zhodnotil? Tak konkrétně úplně nevím, jak bych to úplně hodnotil, já to spíš beru tak objektivně. Jak mě znáš, tak jsem vítězný typ, já hrozně rád vyhrávám a jestli to je fotbal, ping-pong nebo cokoliv jiného, tak vždycky rád vyhrávám. Umím být docela nepříjemný, když se prohrává. To znamená, hrozně mě těší, když ti kluci vyhrávají, protože ta radost toho je prostě potom jiná a ta chuť do té práce je taky jiná. Jo, vím, jak dorost se tady trošičku trápil, ale na těch chvilků mě bylo svým způsobem hrozně líto, protože oni za to nemohli a teď Martin Sus vlastně jsme udělali kus práce a ti kluci vyhráli a měli obrovskou radost a to mě prostě těší. Jo. Samozřejmě vím, že nevyhráli tolikrát, ale když vyhráli, tak tu radost toho měli ještě o to větší. Takže to mě těší. Těší mě samozřejmě žáci starší, kteří se jim daří. Tam Marek Střeštík prostě s klukama, s Romanem a s Pokecem udělali spoustu práce a ty děcka to musí bavit, protože ty výsledky mají velmi dobré. Takže tak a přípravky samozřejmě se dávají dohromady, dali se dohromady a vidím, jak se pracuje o těch nejmenších, což je samozřejmě hrozně složitý, protože děcka dát dokupy a aby tu koncentraci jako udržel, tak je to složitý a trenéři se s ním perou a za to je jako velký dík. Ty jsi byl nejblíž u Amuspa, tak ty jsi možná ještě k tomu? Tak ty víš, že já jsem tady už nějaký 3., 4. rok. Bylo to v nějakém stavu, teď je to v nějakém stavu. Vidím sám na tom fotbale, že to chce prostě čas. A dneska můžu říct, že jsme opravdu jako velmi fotbalový tým, který hraje fotbal a ví, co hraje a to jde prostě vidět na každém postu. Třeba příklad u tebe jde hrozně vidět obrovský posun, že jo, protože když jsem sem přišel, jak jsme nehráli nějaký fotbal kombinační a dneska sám víš, že prostě balón s duchem pro nás není přihrávka, to je jenom krajní nějakým situaci. Každopádně dneska vybíráme ty kluky i tak do toho Ačka, aby zapadli, jak lidsky, tak fotbalově. A to není úplně sranda, protože někde vždycky se ti to podaří a samozřejmě to musí pryč, protože když nebude kabina fungovat, tak nebude fungovat na hřišti ty výsledky a když jde do tuhýho, tak by se netáhlo za jeden pro vás a vím vždycky, když tady jde do tuhýho, tak se vždycky nějak dáme dohromady a najdeme nějakou cestu, aby to fungovalo. Jak vždycky říkám, nemusíme se mi všichni úplně rádi, ale ta parta je parta a tu v Bohunicích máme vždycky, za což jsem hrozně rád. I když ne vždycky všechno je samozřejmě pozitivní, to bychom nalávali, ale u nás je to prostě dobrý, tak všechno se vždycky vyřešilo. Blíží se naše oblíbená zimní příprava. No. Tak jak bude probíhat zimní příprava u Amsfa nebo u mládežnických kategorií? No, tak co vím a co tak jako debatuju tady s trenérem s Denou, tak zimní příprava bude samozřejmě dlouhá. Teď jsme vlastně do konce roku trénujeme, dneska to vlastně končí, tak jsme se nějak udrželi. Já věřím tomu, že samozřejmě kluci si to užijeme všichni, protože ty víkendy bez toho fotbalu jsou někdy fajn. Nějaký 2-3 víkendy jsou fajn a pak se začneš nudit, takže přemýšlíš, co budeš dělat.
Takže teďka je dobrý si od fotbalu odpočinout, možná se na něj ani nedívat a v půlce ledna se potkáme a půjdeme tak postupně a jako určitě to bude bolet, jako každá zimní příprava, mě určitě 100% bude bolet ještě více v loni a ještě před loni, takže já se budu hrozně přemlouvat, ale těším se na to, protože jsou to věci, které se ti pak v sezóně vrátí, jo? Ale víš sám moc dobře, že všechno děláme na hřišti a minimálně někde vyběhneme do lesa, ale to dneska už je ta doba taková jiná, my potřebujeme pilovat úplně jiné věci a kondičně budeme připraveni taky tak. A co se týče ostatních, tam prostě jsou zodpovědní vedoucí těch daných kategorií, jako je Martin Sus, Marek Střeší a Honza Fikes, kde vlastně oni jsou zodpovědní za tyhle kategorie a tam věřím to, že budou připraveni všichni. A kdybychom se podívali na posily, jsou v plánu nějaké posily v zimní příprav, v zimní pauze do nějakých jednotlivých týmů v našem klubu? Co se týče posil, tak není to tak, že bychom hledali, to určitě ne. Asi někdo vypadne, protože jak jsem ti říkal, ne, vždycky každý se chytne tak, jak by měl a je mi jasný, že když se nám daří, tak ty možnosti těch hráčů, který nehrají, tak nejsou takový, protože většinou se, jak se říká, vítězná sestava se nemění, tak u nás to tak svým způsobem bylo. Snažili jsme se to točit podle nějaké výkonnosti. Takže určitě někdo přijde, neříkám, že jich bude hodně, ale už je to takový, že jeden, dva posty, kde nám to někde skřípe, nebo určitě někdo odejde v zimě, to už je teď jasný. Takže to jenom doplníme nějakou takovou zdravou krví a ať to zapadne. V případě, že nezapadnou ti kluci, tady nebudou, protože ty víš sám moc dobře, že dáváme hlavně na tu partu a to je takový fotbalový život, protože nemůžeme tady být všichni do smrti, to je jasný, ale musíme to nahradit někým, kdo to převezme po nás, starších, takže tohle no, takže nevidím tam nějaký velký obměny, spíš, aby jsme udrželi některý. Když půjdeme trošku dál, jaké máme sportovní cíle do nadcházejícího roku? Sportovní cíle máme 100% UAčka postup, nebudu říkat, že ne, to, protože 3 roky si potom jdeme a víš sám moc dobře, že to je takový sen, můj 100%, já si to prostě chci splnit a věřím tomu, ti kluci v kabině už taky chtějí. Takže to jaro bude 100% jako za postupem. Hrozně bych si přál, aby dorost se stabilizoval, aby se udržel té soutěži, což samozřejmě uděláme pro to maximum. A starší žáci se drželi na tom druhém místě, protože tam samozřejmě velký skok s Modřicema, kde doufám, třeba se nám nikdo nepřihlásí, žáci postoupí taky, což samozřejmě se ve sportě děje. Uvidíme, co covid, jak s tím zatřepe, kolik dětí vydrží u sportu. A co se týče přípravek, tak tam to mít takový stabilizovaný, nabírat děti šikovný, zdokonalovat je a pracovat i s těma, co to moc nejde, ať mají to do toho chuť. A fotbal je baví, no. Takže takhle bych si to přál a hrozně si přeju, aby byli všichni hlavně zdraví. A není to jenom o nás hráčích, je to tady o panu předsedovi, o vedoucím, že jo? Je to tady o sekretářích, je to o správci, který se nám tady stará o hřiště, že jo? Protože samozřejmě víš, že jsou na to úplně pedant, takže vlastník nám to tady musí sekat, kropit, tak jak chci, aby to klukům sedělo. Takže všem děkuju za ten rok, protože to s náma není, nebo možná se mnou není jednoduchý, ale funguje to a já věřím tomu, že to prostě dotáhneme. No. A co by si popřál našim fanouškům a členům tady v našem klubu do nového roku 2022? No, aby se jim splnilo všechno, co si přejou. To je asi tak vždycky si přeje každý. Ale asi to zdraví, protože pak se všechno dělá líp. No. Takže když je zdraví, tak se dá pracovat a dá se dělat to, co máš rád. Takže dělejte to, co máte rádi. Já to budu dělat taky. Já doufám, že budeme všichni zdraví a potkáme se tady a v červnu se hrozně opijeme a oslavíme ten postup. Franto, děkuji moc za rozhovor a to je od nás vše do konce roku, ale nebojte, hned po novém roce si vyspovídáme naši šéf trenéry, tedy Honzu Fikesa, Marka Střeštíka a Martina Suse a také trenéra Amusva Zdeňka Partyše. Do té doby mi dovolte mi vám popřát, nejenom za mě, ale i za náš celý A-team, krásné a hlavně klidné Vánoce, všechno nejlepší do nového roku. Naschledanou.